Ahoj, ahoj, je tady další video a jak vidíte, jsem opět v tomto prostředí. Vidíte za mnou i nějaký popky, vidíte tam i nějaký nový, který jste ještě ve videu neviděli. A samozřejmě, pokud budete chtít, tak vám je velmi rád ukážu. Dokonce, a to bych hodně rád předeslal, je tam i jedna popka fejková. Takže pokud chcete vědět, jaká to je, tak klikněte na odběr, like, nějaký pěkný komentář tam můžete zanechat a my se na to už vrhneme. Imitace Harryho Pottera, druhá část. Alastor Moody, bývalý bystrozor, ministerský rebelant a váš nový učitel obrany proti černé magii. Jsem tady, protože mě o to požádal Brumbál a to je všechno. Konec šmitec. Moody je hodně náročnej. Musíte si najít jiný místo k přilepení žvíkačky než školní lavici, pane Finnegane. Ten dědek má snad oči i vzadu. A slyším přes celou třídu. Pardon, tohle udělám jinak. Ten dědek má snad oči i vzadu. A slyším přes celou třídu. Arthur Weasley. Tak Harry, ty přece víš o Moodlech všechno. Pověz mi, k čemu přesně slouží gumová kachnička. Na Artura jsem si toho moc nepřipravil. Jako další postavu jsem si vybral Bellatrix Lestrangeovou. Její dubbing naprosto zbožňuju, dělá ji Miroslava Pleštilová. A dělá ji strašně šikovně a není to vůbec lehký napodobit. Tak zkusíme. Tak on si umí i hrát. To je náš malinký hračička. Potter. Neville Longbottom, že? Jak je rodičům. Teď už líp, když je pomstím. To nebylo v textu, sorry. Nebyla, nemám připravenýho. Jsou to jen prázdná slova. Udělá, co bude v jeho silách. A když ho bude nejvíc potřeba, tak zaleze zpátky do své díry. Zbabilec? Ahoj, tati. Ukážu svou, když ukážete vaši. To je tak jediný, co se dá u toho Barty skrka jako napodobit. A vždycky, když si na tuhle postavu vzpomenu, tak si vzpomenu na Barty skrk! To je nápad. Imitace Karkarova. O ne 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 ne. O ne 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 ne. Znám ještě jedno. Jméno. Tato osoba se podílela na zajetí a namučení bystrozora Franka Longbottoma a jeho ženy. Barty Skrk Junior. Oh, tak tohle bude teď brutálně těžký. Na řadě je ufňukaná Uršula. No ano, jen házejte po Uršule knížky, to přece nebolí. 10 bodů, když jí proletí žaludkem. 50 bodů za průlet hlavou. Těžké, velice těžké. Máš velkou odvahu, to ano. A nemáš špatnou hlavu, máš i talent, to jo. A máš chuť předvést, co všechno dokážeš. Kam tě ale poslat? Ne, Zmiozel? No, když to víš určitě, ať je to tedy Nebelvír! Remus? Sirius? Přátelé moji! Já jsem nechtěl! Pán zla má zbraně, o jakých se vám ani nesnilo. Popravdě, Siriusi, co bys dělal na mém místě? Co bys udělal? Červíček je taky jedna z mnoha postav, který se vyvíjejí. A vyvíjí se fakt hodně krutě. Třeba už ve čtvrtém díle je to hrozně znát, když vlastně se v ohnivém poháru pokouší a povede se mu to oživit Lorda Voldemorta. Kosti z otcova těla, darované nevědomky. Maso služebníka darované dobrovolně a krev nepřítele usmutá násilím. A pán zla znovu povstane. Když dovolíte, já jdu spát, než vás dva napadne další chytrý nápad, jak se nechat zabít. Nebo hůř, vyloučit. Měla by si ujasnit, co je důležitější. Hermionu, já jako kluk přece nemůžu dělat, ne? To je vyloženě trapný.
Zvěromák je kouzelník, který se mění úmyslně. Vlkodlak nemá na vybranou. Za každého úplňku, když se promění, zapomíná, kým je. Zabil by i svého nejlepšího přítele. Navíc reaguje jen na volání vlastního druhu. Tak tuhle postavu bych si... Jo, na tuhle postavu bych potřeboval prudkej detail. Budu se to říct blíž, nebo nevím. To bych chtěl fakt záběr jenom na ty oči. Jsou to temné časy, o tom není sporu. Náš svět možná ještě nikdy nečelil větší hrozbě, než jaké čolí. Čolí? To bez textu nedám. Náš svět možná ještě nikdy nečelil větší hrozbě, než jaké čelí dnes. Všem občanům bych ale rád řekl toto. My, kteří vám jako vždy sloužíme, budeme nadále chránit vaši svobodu a bojovat proti silám, které se vás o ní snaží připravit. Vaše ministerstvo zůstává silné. Geniální byl Nye a jeho mimika prostě se nedá napodobit. No, možná se vám nelíbí, ale musíte uznat, že Brumbál má úroveň. Mám tady další postavu, na kterou jsem se poměrně těšil. Nicméně není vůbec jako jednoduchá. Pan Potter, naše nová celebrita. To je legendární hláška. Pak jsou tady ty méně známí. Jako protilék na vaší nevědomost chci mít v pondělí ráno na stole dva svitky pergamenu na téma vlkodlaci. Se zvláštním zaměřením na jejich rozeznávání. Strana 394. Kurva, já nemám mikrofon. Strana 394. Poznáváte? Veritaserum. Stačí tři kapky a i vy víte, kdo prozradí svá tajemství. Jeho použití na studentech je bohužel zakázané. Ale jestli ještě někdy ukradnete něco z mého vlastnictví, může se stát, že mi ujede ruka nad vaším džusem. Nic jsem vám neukradl. Teď lžete, Potre. Vaříte se svými kamarádičky mnoholičný lektvar a věřte mi, že já zjistím proč. Drž. Zbývají mi poslední tři postavy. Pojďme je tam nějak dát. Tak povídej, Harry. Tady sedíš, 12letý chlapec, a chystáš se soupeřit se třemi studenty nejen mnohem emocionálně zralejšími než si ty, ale znalými kouzel, o jaká by ses ty nikdy ani nepokusil. Máš strach? Ha! Tyba, tam je textu jak na sránu. Ale Rita Hloubková je fakt famózní. Rebeli všichni milují, Harry. To poslední škrtnout. Co myslíš, že by cítili tvoji rodiče, kdyby byli naživu? Hrdost? Nebo obavy, že tvůj postoj vyžaduje buď patologickou potřebu popularity, či psychotické přání zemřít? Jeden z těch těžších je opět Draco Malfoy. A to proto, že v Česku má úplně famózního dabéra Radka Škvora. A jeho hlas se nedá úplně jednoduše napodobit. Zkusíme. Tohle ti dělá dobře, co? Slavný Harry Potter staví se jenom pro knížky a už je v novinách. Otec a já jsme se vsadili. Tvrdím, že v tom turnaji nepřežiješ ani 10 minut. Otec je proti. Prý nepřežiješ ani 5. Poslední postavou, kterou tady dneska máme, je Zlatoslav Lockhart. Dovolte mi, abych vám představil nového učitele obrany proti černé magii. Mně. Zlatoslav Lockhart. Nositel Merlinova řádu 3. třídy, čestný člen Ligy na obranu proti černé magii a pětinásobný vítěz ceny týdeníku čarodějek v soutěži o nejkouzelnější úsměv. Ha, ale o tom teď nemluvím. Tu smrtonožku v Bandoru jsem nezahnal úsměvem. Harry, Harry, Harry. Dovedl by sis představit lepší odbytí trestu, než pomáhat mi vyřizovat Co? Tak tohle už je opravdu všechno. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem. Pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, komentář a tak dále, vždyť to znáte, každopádně budu rád i za nějaký doporučení, co mám točit dál. A budu se těšit u nějakého dalšího, ať už potrovskýho, nebo taky marvelovskýho, anebo autogramovýho videa. Mějte se pěkně, čau.